Čau lidi, já vás zdravím u dalšího našeho let's play z Minecraftu a už je to náš šestý díl, ano, šestý díl, protože tam ten pátý byl failej, takže jsem ho nenahrál. A co dnes budeme dělat a co já jsem udělal? Jak můžete vidět, v inventáři mám diamanty, takže si uděláme ten náš krumpáč a vyenchantíme ho na 30 levelů. Pak se rozhodně pustíme do nedru, to je jasný. Potom vám na konci videa ukážu, jak to dole vypadá, jak jsem si to tam upravil a kde jsem našel ty diamanty, to bylo chytný. No a pak zkusíme ještě tak sklidit farmy, rozmnožit krávy, ale co ještě chci udělat, že chci postavit nějaký ty domečky navíc a cestičky, aby se měl víc vesničanů a bylo jich víc a mohl jsem jakoby dělat lepší obchody. Takže se určitě do toho můžeme pustit. Takže první uděláme ten náš krumpáč. Našel jsem 4 diamanty a mám 2, takže mám na 2 krumpáče. Ale to si to zatím tady nechám a to využijeme později, až tohletem do toho. Zničíme. Takže tady můžete vidět, jak jsem si to hezky upravil, myslím, že je to v pohodě. Tak, a teď sem dáme ten náš krumpáč. Vždycky, když teda budeme enchantovat, řekneme si to teď, tak třikrát to jako by vyndáme a dáme. Takže po prvý, po druhý, po třetí a teď. No to je přesně ten krumpáč, no tak tohle je úplně nejlepší, co se mohl dostat. Takže na to máme efficiency, to znamená účinnost, 4, super, unbreaking 3, ještě lepší, a fortune 3, to je úplně to, že když vytěžíte diamanty, tak vám můžou padnout 2, 3, daleko víc. Takže to je úplně perfektní krumpáč a já si myslím, že tenhle ten krumpáč si rozhodně schovám a budu ho využívat jenom na jiný chvilky, protože můžeme používat normálně iron, kdy krumpáč, až budeme mít víc diamantů, tak normální. Takže tenhle ten krumpáč si určitě schváme a ten budeme mít natěžený, když najdeme nějaký zásadní suroviny, aby nám mohly padnout víckrát. Takže to je fakt super krumpáč, to jsem přesně chtěl. A vyrobíme si teď jeden železný ještě navíc, když půjdeme do toho nedru. A co budeme dělat v nedru? Takže v nedru si rozhodně natěžíme nějaký ten nedrek, když už tam budem. Neříkám, že bych ho jako úplně extra potřeboval, ale rozhodně nějaký natěžíme. Natěžíme glowstony a zkusíme najít to království kvůli těm skeletonům a kvůli blazům. Aby jsme si pak mohli dělat lektvary a zabít i draka, ale tak to až za dlouho. Uděláme si ještě jeden meč rozhodně, protože meč nemám. Mám ho rozbitý, teda už dost. Takže meč si udělám a nejdřív asi teda půjdem postavit ty baráčky, jelikož teďkon v podstatě proč bych tam chodil se surovinama do nedru, kdybych náhodou umřel, což jsem to chtěl, točky, teď tady vemu do 64, jídlo mám, ale co jsem chtěl bylo, co jsem to chtěl dát, a plánové, vůbec nevím, co jsem to chtěl. Jo, ten štěrk jsem chtěl, Matěj, běž. Pardon, omlouvám se. Takže... Omlouvám se za to ticho, jelikož můj brácha někam šel, něco se řešil, pardon. To se omlouvám. To asi stříhnu. Takže... Jdeme postavit ty baráčky nějaký, takže hned první, který kde postavíme, bude kde? Kde ho postavíme? Pindíka. Tak kam se nám vejde náš baráček? Tady je to dost takový plný, ale myslím, tady je hodně vesničanů, takže ten baráček postavíme tady. Takže tady od toho vemu 3 a postavíme to tam takhle do zádu. Tak, tady teďkon 3. Tak a tady byl ten baráček, takže než si tady štěrk, protože teďkon cobblestone a dřevo nepotřebuji. Štěrk je dobrý, protože když budeme kopat, tak já se nebojím, že ho nebudeme mít dost. Takže toho se nebojím. Tak a tady si dáme vzadu ještě hlínu, jelikož ten barák něco musí stát taky.
pardon, ulože. Tak, tady to položíme. Myslím, že těch vesničanů máme celkem dost. Už jakoby, že se nám i rozmnožijou. Takže to je dobře. Tak, a tady postavíme ten barák. Takže, jak to uděláme? Takže bude, jak jsou široký ty malinký baráčky, to zjistíme hned. Takže podlož bude cobblestone. A je to raz, dva, tři, čtyři. Na raz, dva, tři, čtyři. Čtyři na čtyři. Super. Takže to určitě uděláme. A tady máme tři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Tak. Tohle bude tata. A teď. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. A tady taky čtyři. Tak. Další věc je, že to uděláme, já to jsem nechtěl, nevadí. No a sekirku, nevadí. Tak to podržíme rukou, doufám, že nebudu pokládat ty bloky špatně, jelikož ty dřeva se dají položit jinak. Další věc, že si vezmeme, je tady normální dřevo, když to teď nepotřebuju. A to dám sem. Protože chci ty baráčky mít tak jakože stejný. A je to rozhodně si myslím lepší to mít stejně. Si dáte ten bráček nějaký menší, nezdá se vám to? Ne, nezdá se, ale nevadí, bude to menší, ten vesničan se tam vejde vždycky. Takže, on je delší, jo, tak počkat, tak to udělám. Mluvám se, tady to teď budu, ne, vlastně nesmím přepínat nástroje. To tady teď budu muset vytěžit, protože jsem zapomněl, že ty, že teda neuvědomil jsem si teda, ne, zkontroloval jsem si, omlouvám se, že jsou delší ty baráčky, takže to jsem si nespočítal, takže to teď opravím. A potom, myslím si, že postavíme ještě tak jeden, nebudeme jich stavět zbytečně moc, protože já jelikož, sakra, musím vytěžit tyto, ne, ne. Nechci úplně být ticho, ale jakoby v podstatě nemám co bojdat. Určitě už jste mohli vidět od Galena Let's Play z Black Opsu 2. Takže ode mě můžete čekat, až si znova stáhnu Steam, který už mám stáhlej, ale musím si tam stáhnout Call of Duty Modern Warfare 3, teda 2. A potom budete mít ode mě Let's Play na tohle. Tak. Tady dáme, myslím, že postavíme jeden barák, protože na to úplně nemám jakože nervy. Trošku mě to občas štve. Dobrý, teď tam ještě došlo dřevo, to je nejlepší, když dojde dřevo. A tak, teď si tady uděláme takhle schůdky. A jak to postavíme? Já to udělám takhle, já to jsem nechtěl. Budu muset skákat nahoru, protože takhle ty bloky, teda takhle ty dřeva nechci položit. Co mi vůbec nelíbí. Takže jak chci položit takhle, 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 to dám se, nevadí, to pak předělám, tak, ne, sakra, to nenávidím, stejně takhle jako by v podstatě nelíbí, dá se to použít pro nějaký ten design, ale jako, že by se mi to nějak líbilo, to se říct nedá, no, tak jej, nevadí. Tak si tady postavíme takhle podložnou tu, aby jsme, tady dáme schody. A postavíme to teďkon. Omlouvám se, možná slyšíte nějaký zvuky, protože můj brácha je občas úplně debilní a neví, že nahrávám. Takže dělá občas bordel, dělá to někdy na schvál, takže to se vám omlouvám, doufám, že tam nebudu tolik slyšet, to uvidím, až to budu stříhat. A když tak tam zkusím podávat straně čum nebo něco, aby tam nebylo slyšet. Za to jakoby já nemůžu, snažím se mu to říkat, ale on mě vůbec netoleruje, ale tak to je jedno. Tak, tady ten baráček dostavím a potom se půjdu vrhnout do toho nédru. Ale my si to mají jakoby takhle vysoký, ale vykopu to. A
tím to udělám vyšší trošku. Protože jsou dva bloky vysoký, myslím. Takže by se sem správně měli vejít, ale proč jim neudělat jakoby klidně větší. Pak sem dojdeme dát dveře, ty tu nejsou. Takže já tady najdu krafták někde v nějaký místnosti. Tady? Ne, tady není. Kam jsem ho dával? Tady je krafták, že jo? Ne, tady jsem ho odnes. Aha. Jaj! Tak krafták je tady. Jo, tady je krafták. Tím zkraftit nejdeš, kámo. Tak, donesím tam ty dveře. A to bude tady pro ty vesničky všechno. Když tak možná zkusím postavit nějaký off screenu, anebo vám na to dám příštím díle timelapse. Tady to odkopu. Tak, šup. Tady vemu to poslední dřevo, dám ho tam a baráček je hotovej. Takže to je super. Možná tady odkopu tady ty, protože to ostatní ty baráky taky nemají. Tak, uvidíme, jak to bude vypadat. Jestli dobře nebo špatně, když tak to tam můžeme vrátit. Já myslím, že vesniče jenom to je jedno. Tamhle ty tři bloky se mi despawnou, ale tak to je jedno. Dřeva je v Minecraftu dost, takže o to se nemusíme bát. Ne. Dobré, dobré, dobré. Takže uvidím, možná jsem přemýšlel, že bych vám dal písničku do pozadí, ale nemám nějaké extra dlouhé písničky, takže nechci jakoby úplně mixovat víc písniček najednou, protože mi to pak přijde takový divný, takže zkusím najít nějakou písničku, co je další, co tady dělá pavouk a skeleton, i tady je dost světla. Aha, tak teď jsem si ještě rozbil ty moje ty. No, takže to jsem docela podělal, no nevadí ovšem. Ale rozbil jsem si to jenom tady na tom, takže to je dobrý. Tak tady hodíme pochodně, no. Když se vám to tak líbí, tak to mě se nelíbí samozřejmě. A měly by se ty spavnovat. Jaj, tak. Tak. Co je, na schody, aha, na schody nejde položit dočka asi. No dobrý, teď už by to mělo být dost světla. Takže uklidíme určitě, ne, to ne. Uklidíme tady ty všechny věci. Necháme si jenom, necháme si jenom stack cobblestoneu, dřevo, točky, ty mám tady, pavučiny, ty jsou v dropech a maso taky. Tak, tohle vrátím sem a sebou si beru krumpáč, lopatu, náhradní krumpáč, maso, točky a bloky můžu použít v hlínu. Tak, a jdem. Jdeme do nétru. Čau lidi, já se omlouvám za střih, ale něco se museli dělat, takže jsem to musel střihnout. A takže jsme v nétru a tady jsem si vytvořil waypointy, jakož bychom se jinak úplně ztratili a to nechcem. Takže až půjdeme zpátky, tak si rozhodně natížíme tady ten sandstone, tady ho je hodně. A teďkon se vydáme těžit. Ne, ani tak ne těžit, ale určitě nejde. Vydáme se zkoušet na to království a natěžit ty glowstony. Nemyslel jsem Enderrack, ale glowstony. Nemáme příšery. Aha, zase mám písmo, nevím proč, nevadí. Když se nám tu zapnul. Ah, gast. Já nevím, jestli se nemám radši vypnout, ale ne, necháme to. Budeme hrát normálně tak, jak to má být. Ta hra je udělaná tak, jak to má být. Portál ten máme, dobrý. A tam je to nad lávou. Hele, magma kill. Padla nám ta? Nepadla, škoda. Nevadí? Tak, budeme se podívat sem. Tamhle je Bugley Pigman. Dobře. A tam teda půjdeme, no. Uvidíme. Máme jako glowstone, on teda přijde ten glowstone, ale já se bojím jít na tu lávu. On tam nejde. Tak jak to se dostaneme někam? To dáme dolů.
Aj si hrozně chcel dostat záma, ale já jsem... To je trošku netu. No, tak se tam dostanem, doufáme. Doufám, že nás netrefí ghasty, jako, protože to bych fakt nechtěl. Když mě teď trefí ghast, tak jsem v čoudu. A věci taky. Protože je pode mnou, ne... protože je pode mnou lávička. Ah, to je dobrý, nezabil jsem se. Dáme si vytvoříme ten glowstone tam, jo. Jo, přesně tak, takže tam vyskáčem. Tak, pěkně na horu, tak super. A teď já si skočím sem. A vytěžíme si glowstone. Lepší to bylo, by bylo se sviltačem, protože oni ne vždycky padnou 4 a k výrobě glowstoneu potřebujete 4. Ale sviltač nemáme, máme tam ten skvělý krumpáč, takže... Ajde, teď se mám spadnout. Tak, teď si tady odkopem tu hlinu zpátky a pojem zase jinam. Doufám teda, nechci mít... Jako hrozně bych rád našel tamto kvůli těm blazům a i XP, že jo, protože taky z toho jsou i XP. A což by bylo fakt super, to bych hrozně chtěl, ale doufám, jako, že to nebude nějak tak se úplně v největším s prominutím řiti, největší řiti, takže uvidíme, no. Tak se to na kostičku ještě. Tak, tady byl glowstone, jak tam máme. Tady je spousta glowstoneů, kam se můžeme dostat. Ale takže by se mi nějak chtěl šplát nahoru. To zase... Ne, no. Ale tak co, pro glowstone si dojdem. Nějaký potřebujem. Kope to rychle, jo, takhle se to kope rychle. Tak, vyskáčím nahoru zase. Kopneme si to tady pěkně. Mě třeba padlo jenom dva, vidíte? Takže lepší siltáč, doporučuji mít siltáč, ale když nemáte, nevadí, lepší než nic, samozřejmě. To je jasný. A... Tohle je strašný show, jsem jako, že nemám moc rád, to hrozně zpomalil, nedá se na to mít normálně. To je strašný blok. Či skočím dolů, než abych tam potom chodil. Jo, nemáme jídlo, tak stejné jíme. Aby jsme měli náš hunger bar, aby jsme mohli běhat. Tak. Ojda. Zajímavé. Co jsem tam mám zahupsnul? Tak co, najdeme to královstvíčko. Královstvíčko, pojď ke mně, pojď k mojej mince. Já na tebe nebudu zlá, nebudu. Tady to vypadá tak rovinatý, možná by to tu mohlo... Ah, super! Uhu, yes! No tak to je paráda, kolik bloků je to od portálu? 348 bloků. Tak to je ovšem skvělý. Jestli to je ono, je to celý? Jo, mělo by to tak být. Takže já si tady vykopu schody. Aby jsme se tam měli jak dostat. To je jasný. Slyším tam i magma cube. A tyhle ty bloky určitě si pak veme, mně se hrozně líbí. Tak. Tady si to pěkně vykopem. Je to dutý vůbec? Ne, tady to počkat. Aha, tak teďka musíme trefit ty okna. Tak jdem tam do oken. Jelikož... To je obrovský, tak můžeme vytěžit spolu. A... Šup.
Tak a tady máme pod a tady si dáme waypoint. Add a dáme si království. Tak, OK. Tak a máme tady naše království. Tak, teď to tu zkusíme prohlídnout. Jak tady vypadá. A nádhera, tady máme netherrack, takže ten si hned potěžím. A budeme ho pěstovat v našem normálním světě. Tak. Šup. Tady půjdeme nahoru a proskoumáme pořádně tady toto. A tam máme toho vidra už. Vidr teda. Tak, uhlí, nepadla hlava, nevadí. Hele, tady máme zase ty netherracky. To jsem hrozně rád, že jsem to našel. A není to vůbec daleko, je to 300 bloků od toho hlavního, od toho našeho portálu. Takže to je určitě skvělý, to jsem nadšenej. Hele, tady máme bloukům, tak jen si to natěžím. Počkat, ale to je někde nahoře, takže... Protože to třeba... Šua. Měl bych tady dávat třeba bacha, jako jo. Měl bych tomu úplně zalít. Tak. Tenhle zbytek už nechám. Tady zacpu, ať tam nevidím radši. A příště se nenachytám. Tady to končí, nebo to tady pokračuje někam? Tak, tady to končí, takže tam už nic. Tak to tam zavřem, ať zbytečně nemáme tady cestičky, do kterých se stejně nedájí. Takže to tady zavřem. Tak a jdeme dál. Jdeme sem dolů. Určitě chci najít ten Blaze Spawner. To by bylo super. A Skeleton Spawner tady je taky, myslím. Jo, takže tam nic není. Tam nic, zatím to zatím nejdem. Tam to zatím necháme. Tak. Sem nic. Když jsme to vytěžili, tak se vydáme na druhou stranu. Je to takový divně vygenerovaný. Slyším ty bajze. Kde vás slyším, blazeve? Jste tady? Ne, tady ne. Někde tady? Teď je úplně nějaký obrovský. No to rád bych vás našel, no ale... Zase jsem se dostal na to stejné místo, nevím. Vrátíme se tam, kde jsme je slyšeli. Že by byly nad náma někde. Nebo tady dole možná. Ale skeleton. Padne nám hlava. Nepadne nám kursky. Nevadí, proskoumáme to tady. Ale normální skeleton. A to jsem nechtěl. Tak, to jsme zabili, normální je taky a další. Máme hlavu? Nemáme. Nevadí, nemáme hlavu, ale nevadí. Jaj. Tady nám teče trošku lávička. Tak to se mi vůbec nelíbí. To tu pěkně zadělám a vrátíme se zpátky. Jelikož láva je trošičku teplejší a člověk by se neměl jako koupat úplně ve vařící vodě, no ale tak. Jak do, někdo to třeba má rád, třeba vidmeníky to mají určitě rádi. A... Takže by se v tom klidně koupou. Ale doporučuju, člověk by to neměl zkoušet, rozhodně. Takže tak, tady vedou někam schody. Tam je někam...
Vede to k Blazům. Jenom trošku nevím. A Blaze Pavner, tamhle. Super. Nevím, proč tam je ta láva, jako to sice nevím, ale to je mi celkem jednoduché. Jaj. Tady se musíme rychle zaterasit, jelikož já nechci umřít. A nejde. Tak tady nastavíme aspoň ten waypoint. Dáci a Blaze Spavner. Tak. Změníme barvu třeba na tuhle tu. Tak, počkáme, já se vám trošku dobiju životy. Tak, tady máme zatraseno, takže rychle dobijte se životy. Jaj. Pojď tam jde. Jaj. Pojď, Blazy, pojď. Pojď, pojď. Já ti říkám pojď. No nevadí. To je jedno a máme dost životů. Dobrý, jednoho, jeden je mrtvý. Tam ten byl taky mrtvý. Tak, tohle taky. A tohle taky musím zabít. Tak. Super. Ten mohy naštěstí nevydrží tolik. Počkej, to byl ten Blaze Pavner. Tak jsou. Tak, dobrý. Máme tři tyčky. Aj. A, dobrý, dobrý, dobrý. Tak, kde to nespadne rola? Ah! Hejda. Tak to jsme nevychytali, tak ale tady asi Blaze spadne ven v tom případě teda. Jako někde se ty Blazeové vzaly. Ale vůbec neduším kde. Jelikož tady žádný spavner nevidím. Tady to nikam nevede. Zkusíme ho najít, no. Tak ten waypoint smažem. Já i guess, co nám dají pěkně to prochází. Tady nic. Tady je to. Tamhle jsou Blazeové. Ale odkud si tam berou, to já nevím. Tak tady se prokopeme dolů. Magma Fuel. Tak, tyčku. Máme tak pět, ne? Teďka tady někde musí být ten spawner, protože tady se spawnou hodně jako. Kde se spawnere? Dej mi moje blaze, dej mi moje blaze. Protože já chci, já je chci, já je chci. Bože, bože. Tady Gastík se nám tady prochází pěkně skrz král, naše království. Jde jedno, nevadí, tak to zase necháme být. A kam se pustíme sem? Co je tady? Tady něco? Ne, tady už nic není. Takže to se vrátíme zpátky. Jelikož nebudeme marnit časem toho, že tady budeme hledat něco, kde nic není. Tady a tak jsem tam máme jako zajel, za nejezdní myš. Ne, to není dobrý. Je to dobrý? Není to dobrý? Nevím, jestli to je dobrý, ale je to dobrý. Takže tady taky asi něco. Ne, tady nic.
Ten placeholder pojím tak fakt smažen teda, protože to nám je tam pek s prominutím hovínku. Tady si vykopeme ty další, jak se to jmenuje, jsem zapomněl, nedrvár. No a půjdeme se podívat sem, nebo když jsme přišli, ne, tady ne. Podíváme se sem ještě na tu druhou stranu. To jsme nebyli, tady to vykopu, to jsme se nespálili o lávu. A mám ho, paráda. No tak to jsem nadšený, jejde. Co mám nedělat? Tak dáme, tady dáme waypointy, tenhle dáme remove. Tak a dáme blaze spawner. Tak a dáme peaceful si teďko na chvilinku, jelikož si to tady chci trošku obestavit. Takže tady dám takhle blok. Jo. Teď si tady vememe ploty, ty co máme. To se snaží spavnovat, ale nejde mu to. Takže ten, když budu tady, tak tady to můžu mít, takže to dáme takhle. A budeme je mátit tady a oni nás v podstatě nebudou hitovat. Takže jeden si musím nechat a teď si vemu nedrveky a tohleto. Tohle a pěkně to tu obestavíme, aby nám potom neměli kam utíkat a další věci. Tak. Jo, počkat, jsem si to sice hezky pryč kumpáč, no ale tady to trošku nasvítíme. Tak. Takhle. To je strašně obrovský. To se snad ani nedá projít, ale jsme v podstatě našli to, co jsme chtěli. Takže to je dobře. Tak. Teď. Děláme ještě poslední patro. Jo, a pak se půjdeme vrátit k portálu. Nebo zkusíme nejdřív, jak to bude fungovat. A ne. To je jedno, to můžeme postavit už ze spoda. Tak, šup. Rychle, tak, super, ježiš, jsem to chtěl zničit, ten spawner. To bych si jako vylepšil, no, to musím říct jako, to bych si fakt vylepšil, teda. To bych přesně udělal to, co jsem bych chtěl, jako. Tak a teď by se tu měli spawnovat, počkej, tam je chybý bok. Tak, teď by se tu měli spawnovat a zároveň by na nás jakoby v podstatě neměli útočit, jestli to tak je. Tady si já postavím schody. Tak, takhle. Tak. Šup. Takže dobrý, to tu má... Ah, to tady radši zadělám. Abych jako se tady nerozsekal někde. Dobrý. To jsem si dal zbytečně. A teď si zapneme easy. A uvidíme, když půjdeme dál, jestli se začnou spavnovat kluci. Měli by. Hele, vyprskilo to mi. A... Nic. Ten mi nám nic nedal. A tady ten... Dal nám kamenný meč, to je sice krásný, ale... Jako kamenný meč zrovna nepotřebuji. Počkej, tady, že by tady byl spawner. Ne, spawner tu není. Tady je takový to, jo, chápu. Jo, a teď jsem vyšel zpátky, tam kde jsem byl. To je jedno, takže si to nespawnuje.
No to je jedno. Já se jdu vrátit domů. A kde máme náš portál? Tam portál. Tak to vezmeme tudy, pěkně. A to jsem nechtěl, to se mi jako moc nepovedlo. Tam, takže jdem tady tudy. Ne, já nechci umřít, ne. Ne, to je jedno. Takže, lidičky, já si myslím, jo, já vám dojdu dolů ukázat ještě, jak to tam vypadá a to bude pro dnešek všechno. A já si dojdu do netru zpátky fovskýmu pro ty věci všechny. A takže to vám ukážu, jak to tady dole vypadá, jelikož se to tam toho dost změnilo a připadá mi to docela hezky, ještě tam samozřejmě budu měnit s postupem času, ještě tam musím samozřejmě přinést nějaký hladký stony a vydlaždičkovat to tam, když to tak můžu říct. A takže takhle to vypadá. Vždycky je háslebový ze stonu, pak jsou stonebriky, ještě to jsem udělal trošku. A tam, jak vidíte tu hlínu a ty nesprávně se tam nemají být, tak tam je štěr, tak tam bude hladký stone a podlaha a střecha, teda a strop bude jiný. To bude, což bude velmi brzy. Takže já se s vámi loučím a mějte se hezky, takže čau.